Tak dobrý den, vážené divačky, vážení diváci, milí studenti a milé studentky. Já vás srdečně vítám už již u čtvrtého týdne foodstreamu přednášek, které pořádá Fakulta umění a designu v Ústí nad Labem. A přednášku, kterou jsem si pro vás dneska připravila, ta se bude týkat výstavy Stará bydliště, kterou jsem měla možnost připravit na konci roku 2019 pro Dům pánů z Kunštátu v Brně, to znamená pro Dům umění města Brna. Ta výstava měla trvat do konce března, do 29. března tohoto roku, to znamená, že je to jedna z těch výstav, které mají ten osud, že jsou zavřeny a čekají, až pomine koronavirové šílenství a budeme moci nimi dál něco udělat, třeba je pouze deinstalovat. A já jsem tu přednášku nazvala mezi osobním aktivismem, uměním a poezií. A to jsou vlastně tři takové domény, které se v té přednášce budou nějakým způsobem prolínat a doufám, že to se mnou vydržíte. Bude to trošku taková komentovaná prohlídka té výstavy, i když ne přímo teda ve výstavním prostoru, ale takhle virtuálně. Tak, nevím, jestli se nám podaří to posunout. Tak, teď jsem přeskákala moc. Tak já bych jenom chtěla říct, že úplně na začátek, že vlastně ta moje výstava Stará bydliště se trefila do série environmentálně laděných výstav, které přesně na tom přelomu let 2019-2020, tedy loňského tohoto roku, probíhaly. Byla to teda cena Jindřicha Chalupeckého v Moravské galerii, byla to ta výstava, kterou jsem kurátorsky připravila já, Stará bydliště, ale zároveň to byla i třeba výstava Země, současný proud života, která probíhala v galerii Emila Fili taktéž na přelomu roku 19-20. Zároveň ale samozřejmě těch výstav, které se soustředily na nějakou environmentální problematiku, bylo mnohem víc. Mohli bychom je vystupovat do minulosti. Pro mě byla důležitá například výstava krajiny logistiky, která proběhla v Pražské galerii Viper na jaře roku 2019 a jejíž autory, čtveřici architektů, jsem vlastně do projektu Stará bydliště přizvala. Nebo to byl dlouhodobý projekt Frontiers of Solitude Dagmar Schubertové a Miloše Vojtěchovského, který vlastně nějakým způsobem běží třeba i v podobě blogu stále. V Ústí nad Labem jsme měli možnost vidět výstavu Epifanie na pomezí samoty již teda v roce 2016. Ale zároveň třeba Fotograf Festival v roce 2016 měl také téma vztahu kultury a natury, kultury a přírody, kulturního a přírodního prostředí, takže samozřejmě těch výstav je mnohem, mnohem víc. Já ale teďka vlastně jako odbočím k mojí osobní motivaci, co mě vlastně vedlo k tomu takovouhle výstavu připravit a postavit ji tím způsobem, jak jsem jí postavila, to znamená, že se vám budu snažit nějakým způsobem odkrýt ten svůj kurátorský záměr, když to řeknu takhle vzletně. A vlastně pro mě byla nejdůležitější osobní zkušenost. Už jsem se přeskočila dál. Zkušenost tady s tímto projektem, takže teď se trošku přesuneme právě do té sféry nějakého jako environmentálního aktivismu nebo možná spíš občanské aktivity na čistě lokální úrovni, která se teda pojí s mojí osobou, s bydlištěm, kde já žiju, a to je obec Petrovice v Krušných horách. Jak možná víte, Petrovice je hraniční obec na hranici tedy s Německem. Od roku 2006 tamtudy vede dálnice D8 přes Krušné hory, to znamená, že ten život se tam poměrně dost proměnil. Samozřejmě, že v době, kdy se dálnice plánovala, protože ta se plánovala už strašně dlouho, tak těsně po revoluci samozřejmě se objevily nejrůznější spekulanti, kteří začali skupovat pozemky v této oblasti, protože věděli, že vlastně jsou nějaké varianty, kudy ta dálnice povede. A to znamená, že v současné době to území v Krušných nebo území v Krušných horách mají skoupené vlastně velké firmy, jako je firma CPI, pak tam figurují ta jména, jako například pan Oulický a další takovéhle osobnosti a subjekty. No a my jsme vlastně právě s dostavbou té dálnice v roce 2006
A ta dálnice na sebe začala najednou přitahovat, nebo k sobě začala přitahovat právě tyhle ty nejrůznější projekty, které se snažily takzvaně jako využít tu lokalitu kolem dálnice, která je samozřejmě velice atraktivní, kor tedy v souvislosti s tím hraničním přechodem. Takže přibližně od roku 2014, ano, se objevil tenhle ten záměr, jehož vlastně takovou bilanci teď na tom slajdu vidíte. A ten projekt nebo záměr se jmenuje Track Centrum Krásný les Petrovice a přestože teda ten název je vlastně zavádějící, Track Centrum, primárně teda to zní jako, že by to mělo být nějaké odpočívadlo pro kamiony, tak je to vlastně veliké logistické centrum, které by se mělo rozkládat na ploše přibližně 16 hektarů, což je pro takovou vaši představu asi 32 fotbalových hřišť. V tom záměru by měly být teda veliké čtyři skladovací haly. A zase tam vidíte někde ty rozměry, je to 80 na 110 na 12 metrů, takže to jsou prostě obří haly, takové jako obludy. No a my jsme tenhle ten záměr začali vlastně sledovat úplně od té původní fáze, to znamená od zjišťovacího řízení. Následně jsme ten záměr nejrůznějším způsobem připomínkovali vlastně ve všech fázích procesu EIA. Když říkám připomínkovali, tak vlastně týká se to mě a ještě jedné mojí kolegyně, architektky Martiny Kárové, sousedky, s kterou jsme vlastně pročítali veškeré ty dokumentace, což je vždycky obří štos nějakých jako studií, kde samozřejmě velmi rychle zjistíte, že v té první fázi ti zpracovatelé hřeší na to, že doufají, že vlastně tu dokumentaci si nikdo nepřečte, takže jsou tam nejrůznější velice jako okaté chyby, které vznikají třeba jenom tím, že ti zpracovatelé těch posudků prostě skopírují posudek, který dělali pro nějakou úplně jinou lokalitu, například, já nevím, pro Duchcov nebo pro Bílinu, takže zjistíte, že najednou ty reálie v tom posudku se netýkají Krušných hor, ale týkají se prostě třeba Středohoří. Takže to jsou takovéhle úplně obyčejné chyby, které jsme tam nacházeli, připomínkovali jsme je. Ale vlastně zároveň jsme si prostřednictvím vlastně těchto procesů vytvořili síť takových našich spolupracovníků, odborníků, kteří buď byli spřátelení a poskytli nám nějaké připomínky zcela zdarma, nebo jsme občas ty lidi prostě i zaplatili, že třeba hydrologa jsme potřebovali zaplatit, aby jsme věděli, jestli ten posudek v procesu EIA v nějaké té fázi té dokumentace je opravdu relevantní, nebo jestli si ten zpracovatel tam navymýšlel nějaké věci, které prostě potřeboval. Takže my jsme skutečně jakoby připomínkovali celý tenhle ten proces. V našem případě opravdu se to zatím vyplatilo, jakoby ta strategie toho zdržování, ono velice často vlastně zrovna tato fráze zaznívá například v nějakých jako televizních novinách nebo zpravodajství, že ekologičtí aktivisté zdržují nějaký proces, ale vlastně oni ho nezdržují, oni pouze upozorňují na ty problémy, které v tom procesu samotném jsou a na ty nedostatky, který ten proces má. Tak stejně tak jsme to dělali i my a do této doby Track Centrum stále nestojí a pevně doufám, že ani stát nebude, protože mezi tím se změnil územní plán, který jsme také nějakým způsobem připomínkovali. Takže v současné době vlastně ta situace i s tím, že všichni řešíme nějaké sucho a nedostatek vody v krajině a tak podobně, tak pevně doufáme, že vlastně ten záměr skutečně se nebude realizovat. Tak, já zkusím překliknout na další slide. To vždycky s nějakým zpožděním to. Tak, a to jsem zase. Tady máte ten záměr ještě jako z ptačí perspektivy, je to zákres do ortofotomapy. Vidíte, že vlastně doopravdy se jedná o megalomanskou záležitost, která skutečně na hřebeni Krušných hor, na té náhorní planině, prostě nemá co dělat. My jsme, když jsme pročítali ty nejrůznější materiály, tak jsme mnohokrát narazili na ústní tvrzení, že když se dálnice schvalovala, tak vlastně mnohokrát bylo deklarováno to, že kromě té dálnice D8 vlastně přes Krušné hory už nic jiného nepůjde, nebude tam žádný jiný velký industriální záměr. A přesto, že jsme si třeba půjčili i dokumentaci k dálnici a celou jsme ji prošli, tak nikde jsme vlastně tohleto písemně nenašli. Skutečně se v té době pravděpodobně jednalo o nějakou ústní dohodu nebo ústní výrok, který zazněl na některých těch jednáních, ale nebyl prostě nikde písemně zaznamenán, což je jako velká škoda, my jsme po něm doopravdy jako pátrali.
Tady teda krom toho záměru vidíte i různé významné krajinné prvky, kulturní krajinné prvky, jsou to nejrůznější mokřady, které jsou zaznamenány například prostě v téhleté lokalitě mokřad, nebo tady potom vidíte nivu říčky Slatiny, na které je vlastně soustava rybníků, které, když jsme dohledávali, tak jsme vlastně zjistili, že se pravděpodobně jedná o barokní nebo ještě starší rybníčky. Jenom pro vaši nějakou orientaci, celý třeba ten záměr počítal s tím, že vlastně celá ta plocha toho záměru bude samozřejmě odkanalizována a ta kanalizace půjde třeba do té Slatiny, což samozřejmě v současné době je úplně jako čistá pramenitá voda, protože prostě tam opodál pramení v kopci, který se jmenuje Výhledy, a dál prostě teče směrem do Německa, kde je potom vlastně vodní nádrž na pitnou vodu, ale prostě trakcentrum počítalo s tím, že bude například odkanalizováno tímhletím směrem. Tady vidíte zase jiné zákresy, to je vlastně zákres jakoby od pohledu od krásného lesa směrem k Petrovicím. Je tam vidět částečně dálniční těleso, to je taková ta linie, která tady prochází. A ten první obrázek je, nebo ten horní obrázek je teda zrovna obrázek, prostě je to fotografie, kde jsou jenom šipky k těm význačným krajinným prvkům, ať už je to ta Slatina, která by se linula někde tady tudy a máte ji tam poznačenou, nebo jsou tam naznačeny právě ty význačné krajinné prvky, jako mokřady nebo nějaká prameniště. A ten spodní obrázek už je teda zákres toho záměru do té lokality. Tady to nevypadá tak dramaticky, protože vlastně zrovna tenhle ten záběr je jakoby z kopce dolů, tam vlastně je poměrně velké převýšení, takže vy ty haly vidíte jenom částečně. A každopádně ten záměr by byl pravděpodobně vidět například i z Tise nebo ze Špičáku, prostě z těch jako zajímavých rezervací nebo zajímavých dominant, které v tom nejbližším okolí jsou. No a já, když jsem vlastně přemýšlela o tom, jak je jakoby možné, že něco takového by mělo vyrůst na náhorní planině Krušných hor, tak jsem samozřejmě zjišťovala taky, co si myslí obyvatelé v Petrovicích nebo lidé, kterých se to týká. Vlastně i kvůli tomu záměru jsem vlastně vstoupila do zastupitelstva obce Petrovice, abych byla jako aktivně u toho dění. No a místní lidé většinou to komentovali těmi výroky, které můžete na tom slajdu vidět, vždyť na té louce nic není, ta louka je bezcenná, naopak vlastně říkali, že ten projekt by tu louku zhodnotil, což mě připadalo jako zcela prostě protimluv, ta louka je hodnotná sama o sobě, prostě tím, že se tam vyskytuje velké množství chráněných druhů, vlastně celá ta lokalita v nejbližší blízkosti je součástí soustavy Natura 2000, která byla vyhlášena v této části za ochranou tetřívka obecného a tak dále. Prostě těch zajímavých živočichů a rostlin je tam prostě nespočet a nejrůznější výzkumy to vlastně potvrzovaly, že opravdu ta lokalita je velice, velice kvalitní. V těchto výrocích, co vidíte napsány a co já jsem teďka četla, zaznívá vlastně ta představa, že bez zásahu člověka ta lokalita jako nemá svoji hodnotu, což je prostě úplně falešná představa. Ta lokalita je skutečně hodnotná tak, jak je. Naopak by možná potřebovala ještě trošičku nějakým způsobem pomoct, protože třeba jako spousta jiných lokalit, i tam bychom našli nejrůznější meliorace a tak podobně. Takže to jsou ty myšlenky, které třeba jako rezonují těm místním občanům v hlavách, když přemýšlejí tady o té louce, protože to je prostě nějaká louka poblíž dálnice, která nemá svoji hodnotu. Prostě není hodnotná tak jak sama je. No a já jsem byla v roce 2015 oslovena německou stranou pro přípravu projektu, který se měl týkat právě krajiny a zemědělství. A když jsem si říkala, vlastně jednu chvíli to jsme i získali na to nějakou finanční podporu od Kulturstiftung des Bundes, ale ve finále ten projekt se vlastně v té podobě nerealizoval,
protože německá strana neměla potom zdroje na to dofinancování toho velkého projektu. Ale já, když jsem vlastně od začátku jsem si, když jsem o tom projektu uvažovala, tak od začátku jsem si říkala, že bych chtěla vlastně tenhle ten projekt věnovat právě této lokalitě a problematice mizení krajiny, mizení půdy. Protože představa, že prostě na téhleté louce vyrostou 4 obří haly a většina té plochy bude zabetonována, mě opravdu jako děsila. A říkala jsem si, kde vlastně jako lidi berou právo na to, aby s tou krajinou takhle zacházeli a jak je to vlastně možné, že k té krajině přistupujeme tak, jak přistupujeme. Takže vlastně celou tu dobu, co jsem o tom projektu uvažovala, tak vlastně to hlavní téma bylo vztah lidí ke krajině, jakým způsobem se ten vztah proměnil, že vlastně jsme schopni zcela jako bez mrknutí oka nechat realizovat podobné zrůdnosti, jako je Track Centrum. A to je vlastně jakoby to hlavní vnitřní téma celého toho projektu, který vlastně za chvíli uvidíte. Zase přeskočila. Tady ještě jenom, když jsem zmiňovala tu soustavu těch rybníčků, které jste měli možnost vidět i v té mapě, tady je teda snímek z prvního vojenského mapování, které probíhalo v letech 1764 a 68. Je to právě ta soustava těch rybníků na Slatině, to znamená, že když vlastně někteří moji spoluobčané říkali, že ta lokalita prostě jako nemá žádnou hodnotu, tak vidíte, že historicky má velkou hodnotu, že prostě to je kulturní krajina, přestože dneska možná mnohým lidem to tak nepřipadá, prostě je to nějaká jako bezejmenná louka, tak samozřejmě tu historii bychom tam krásně jako vysledovali, například teda v této lokalitě, na té kaskádě na Slatině. A zároveň vlastně my, když jsme připomínkovali veškeré ty fáze toho procesu EIA, tak jsme samozřejmě zjistili, že na přelomu milénia právě tato lokalita byla v průzkumech označena za natolik význačnou, že by měla být vyhlášena jako přírodní památka nebo rezervace. Což se ale bohužel nestalo, protože právě na přelomu milénia se začaly postupně mapovat ty natury, ty lokality Natura 2000 a zrovna se to prostě nějakým způsobem nepotkalo, takže tato lokalita prostě nemá, vlastně nepožívá žádnou jako ochranu v této době. A zároveň vlastně, když se plánovala ta dálnice, která vede v těsné blízkosti a ta Slatina vlastně jako podtéká dálnici, tak prostě akorát čistě z nějakých jako byrokratických důvodů úředníci prostě vykousli část té mapy právě na tu dálnici, aby tam tudy mohla vést, takže skutečně ta nejbližší lokalita podél dálnice vlastně nemá skutečně žádný způsob té ochrany. Tak mě tady trošičku vázne vždycky posun obrázků, ale ještě, když jsem mluvila o té kulturní krajině a o nějakém mizení krajiny pod dejme tomu, industriálními logistickými areály. A tady máte teda snímek z knížky, kterou právě vydala teďka vlastně v nedávné době Čtveřice architektů Kateřina Frejlachová, Miroslav Pazdera, Tadeáš Říha a Martin Špičák, Ocelová města, architektura logistiky ve střední Evropě. Já se omlouvám, že jsem to fotila doma foťákem nebo mobilem, takže je to takhle jako zvláštně zkreslené. Ale celý ten obrázek jsem vám tam dávala, protože vidíte vlastně, jak se ta krajina neuvěřitelně změnila. Tady máte dva záběry stejné lokality. Ten horní záběr je z 50. let, kdy vidíte vlastně cesty v té krajině. Vidíte jednotlivá políčka, jednotlivé meze. Prostě ta krajina byla doopravdy neuvěřitelně pestrá. A samozřejmě všechny tyhle ty prvky, které v té krajině jsou třeba strašně důležité pro zádrž vody v krajině, což je teď jako veliké téma, protože Česko vlastně každoročně čelí velikému suchu. A zároveň ta krajina má takovou, jako díky těmhletěm drobným políčkám, drobným mezím, remízkům, má takovou jako jinou kvalitu. Je to vlastně taková jako drobnokresba té krajiny, která, když se podíváte teda na současný stav, což je ten dolní obrázek, tak vidíte, že ta krajina samozřejmě si ještě jako ponechává nějakou malebnost, ale najednou jsou to ty velké lány, vypadá to vlastně úplně jinak než před těmi 50 a více lety.
Takže to je ten veliký, veliký posun, který je samozřejmě nejenom vizuální, ale on je vlastně zároveň i jako myšlenkový nebo koncepční. Protože většina těch polí byla samozřejmě, nebo těch remízků mezí, byla rozorávána, scelována v době kolektivizace, to znamená prostě od konce 40. let dále, nebo hlavně v 50. letech. A samozřejmě většina těch mezí remízků se rozorávala především proto, že ty meze vlastně vizualizovaly majetkové vztahy v tom místě. To znamená, že samozřejmě soudruzi potřebovali ukázat to, jak poroučíme větru dešti, proto byly ty veliké lány a plnily se plány pětiletek a tak podobně a desetiletek. A samozřejmě to, že najednou na těch polích byly vidět ty původní majetkové vztahy, prostě to se jim nehodilo. Takže intenzivní scelování pozemků, kolektivizace v té době je vlastně jedna z takových význačných příčin, proč vlastně se postupně jakoby vytrácí ten vztah, nebo vytratil vztah lidí ke konkrétnímu místu, protože prostě jejich pozemky byly zabaveny, další generace, některé k tomu prostě nemají vztah a tak podobně. Důležité je to, že přestože některá místa se jakoby vzpamatovávají postupně vlastně z toho, co přinesl a jak ta místa znehodnotil předchozí režim, tak vlastně už znova se objevují a vlastně kontinuálně nějaké další snahy, které se snaží vlastně využít ta místa jakoby nadlimitně, ne udržitelně. Takže to jsou samozřejmě nejrůznější snahy o prolomení limitů těžby nebo jiné těžební záměry, jsou to štěrkopísky nebo břidlicový plyn, ale jsou to i nejrůznější stavební, industriální, logistické projekty, pod nimiž vlastně každý den, a na to už jsou i statistiky, mizí doopravdy desítky hektarů kvalitní půdy. A my si vlastně zastavujeme tímhletím způsobem vlastně tak jako bezmyšlenkovitě tou jako nejkvalitnější, nejdůležitější, co tady máme. Takže i tohle je vlastně jedno jakoby z těch východisek pro tu výstavu, kterou jsem realizovala v Brně, která se teda jmenovala Stará bydliště a v níž zároveň kromě vztahu ke krajině rezonuje ještě poezie Ivana Blatného. Tak, tady vidíte vlastně vizuál té výstavy, který byl teda spjat s videem Vladimíra Turnera, velice pěkným videem, které si také ukážeme. A jak už jsem říkala, prostě úvahy o mezení země a krajiny spolu se vztahem k místu stojí vlastně na počátku toho mého konceptu výstavy. Vychází to čistě z té mé osobní zkušenosti snažit se nějakým způsobem uchránit a aktivně se angažovat vlastně v té lokalitě, v které žiju, v Krušných horách. A od tohohle toho jakoby osobního aktivismu nebo možná spíš občanské aktivity vlastně vedla cesta k promýšlení toho problému nejenom na té lokální občanské úrovni, ale právě i na té úrovni vizuálního umění a vlastně v rámci nějakých obecnějších souvislostí. Nechce se tomu. Tak, Stará bydliště, kde se vzal ten název. A já, jak jsem vám ukazovala vlastně tu proměnu té kulturní krajiny, tak jsem si vlastně říkala, že Stará bydliště je skvělá metafora pro kulturní krajinu, protože my vlastně můžeme tu krajinu, a vztah lidí ke krajině vnímat jako prostě kulturní krajina byla vždy naším starým bydlištěm. Byla to ta krajina, kterou obdělávali naši předci, generace lidí, generace obyvatel. A Stará bydliště, přestože samozřejmě u Ivana Blatného ten význam je malinko jiný, může být vlastně výstižná metafora pro kulturní krajinu a pro ten vztah lidí ke krajině. Ivan Blatný napsal sbírku Stará bydliště, nebo on ji psal kontinuálně v exilu. Vyšla v roce 1979 ediční péčí Antonína Brouska v 68 Publishers v Torontu, to znamená v exilovém nakladatelství. A my se u ní určitě ještě zastavíme. Já bych vám ještě ráda tady něco řekla právě k Blatnému, aby jsme se v tom trošku orientovali. Tak zpátky.
Tak Ivan Blatný je význačný český básník, který je spjatý s Brnem. Vystudoval na Filozofické fakultě Brněnské univerzity obor čeština a němčina. Poezii se věnoval vlastně už od útlého dětství. V roce 1940 mu vyšla první sbírka paní Jitřenka. Za válečných let vlastně utužoval přátelství s lidmi, jako byl Jindřich Chalupecký, Josef Kainár, Jiří Orten, to znamená význační literáti, myslitelé, básníci, malíři. To jsou vlastně, to je ten jeho okruh jakoby význačných přátel. S Jiřím Ortenem například plánoval společnou sebevraždu, o kterou se potom sám Blatný teda vlastně pokusil, ale neúspěšně. A samozřejmě, že Jiří Orten, možná znáte ten jeho osud, že ho v roce 1941 vlastně zemřel pod koli německé sanitky a Ivan Blatný si například vlastně celou dobu myslel nebo se domníval, že samozřejmě to nebyla náhoda, že skutečně vlastně realizoval ten záměr připravit sám sebe o život. Když vlastně Ivan Blatný dodělal školu, tak se již nevrátil na studia. Pracoval v obchodě s optikou a v roce 1948 byl na vyzvání britské rady spolu s Jiřím Kolářem a Arnoštem Vaněčkem pozván na návštěvu do Londýna a vlastně z té návštěvy už se nevrátil. To znamená, že tady v Čechách byl vlastně odsouzen i nejbližšími přáteli, prostě existuje řada různých dopisů a manifestací vlastně lidí z Blatného okruhu, kteří říkali vlastně, jak je špatný, že zůstal v tom exilu. Prostě už se nevrátil, tady byl vlastně zbaven veškerých občanských práv i majetku. A protože byl vlastně vždycky velmi labilní, byla to taková jako citlivá duše, tak vlastně ještě když žil tady v Čechách, tak byl také několikrát hospitalizován. Tak v té exilové své přítomnosti on vlastně to velice těžko nesl a nejprve teda byl spíše účelově hospitalizován v Blázinci a od roku 1954 vlastně pak už tam byl trvale a do normálního života se nevrátil. Já to celé říkám proto, že Ivan Blatný je vlastně pro koncept té výstavy docela důležitý. Jak už jsem říkala, nejedná se jenom o tu metaforu těch starých bydlišť, jako metaforu nějaké kulturní krajiny, ale především v básnické sbírce, která je vlastně takovým jako spojitou nádobou těch starých bydlišť, a to je básnická sbírka Melancholické procházky. Rezonuje vlastně Blatného zájem o krajinu. On vlastně se stal takovým jako portrétistou Brna a brněnského okolí. A nejenom Brna, ale i Kutné Hory, Kunštátu, prostě kam ho jako jeho tehdejší kroky zanesly nebo zavedly jeho cesty. To znamená, že reflexe krajiny je prostě pro Blatného v básnických sbírkách Melancholické procházky a Stará bydliště jedním jako z velikých témat. Proto jsem vlastně já i po Blatném šáhla a vlastně snažila jsem se tu jeho poezii nějakým způsobem víc prozkoumat. Tady máte seznam význačných sbírek nebo sbírek Ivana Blatného, krom toho je to teda vlastně veškerá jeho bibliografie v současné době. Takže vidíte, že například v roce 2019 vydal Host a nakladatelství Druhé město, 4 knihy, což jsou právě ty 4 první básnické sbírky Ivana Blatného, paní Jitřenka, Melancholické procházky, Tento večer a Hledání přítomného času. Jinak jsou velice pěkně graficky upraveny ty sbírky a kdybyste si je v současné době chtěli koupit, tak bohužel už jsou nedostupné, prostě byly hnedka vlastně rozprodány, protože Ivan Blatný má své velké fanoušky, takže ti pravděpodobně i hned po vydání těchto 4 knih ty knihy skoupili. Tak já si potom dovolím i přečíst nějaké úryvky básní, protože právě úryvky básní, kde ta krajina nějakým způsobem rezonuje, byly pro tu výstavu důležité, vlastně se i v rámci té výstavy objevovaly. Ale ještě než se k tomu dostanu, já jsem vlastně v té výstavě vedle sebe postavila díla, která se nějakým způsobem kriticky vyjadřovala ke stavu krajiny,
ke současnému stavu krajiny, ale zároveň i taková, kde vlastně, nebo která odráží krajinu, dejme tomu minulosti, krajinu vnitřní, nebo zvnitřnělou krajinu umělců, umělky, nějakým způsobem krajinu idealizovanou, kde vlastně bychom třeba nemohli mluvit o nějakých jako ekologických zátěžích a klimatických změnách, ale kde vlastně doopravdy jako rezonuje to vnitřní vnímání krajiny a mnohdy se nějakým způsobem demonstruje nebo zhmotňuje v tom, že ti umělci pracují se základními prvky a úběžníky vlastně vnímání krajiny, nějakými základními motivy, jako je strom, řeka, kámen, obloha, dům a tak dále. A tadyhle ta juxtapozice, to znamená kladení něčeho vedle sebe, dejme tomu teda těch věcí, co jsou jako ekologicky angažované nebo environmentálně angažované, kritické, a vedle toho nějaké věci, které jsou vlastně zaměřeny na tu vnitřní reflexi krajiny, tak tu jsem si dovolila udělat právě proto, že vlastně je to jeden z postupů, které Blatný využívá právě ve sbírce Stará bydliště. Já jsem vám sem dala dvě básně vedle sebe, obě dvě jsou z té sbírky Stará bydliště, kdy vlastně ta první, což je báseň Jendovi a Hele Šmardovým, což byly Blatného příbuzní, tak se vlastně tak jako ve vzpomínkách tam Blatný vrací k té jako české krajině, české realitě. A naopak vedle toho máte vlastně exilovou báseň, která popisuje vlastně tu jeho exilovou současnost, to znamená britskou současnost, britské barvy, britskou krajinu, prostě zcela vlastně jakoby odlišné věci. Tak já si to dovolím přečíst. Báseň Jendovi a Hele Šmardovým, trošku psát česky znova, chybí mi česká slova, peří a lupení těch krátkých letních dní. Kůň kluše, kovářková, v měknoucím světle lípa je fialová. Večerní procházka, půjdu si sednout k ní. A broučci spí a spí. Tam dole u potoka karafiát je znal. Je noc, je temná noc a sovy mají bál. Zůstane navždy v srdci. Jdu lesem, proutí praská, já a pes jménem láska. Hudeček, noční chodci. A vedle toho ta britská báseň z 16. března. Čemu zde říkají suchý den, je plno vláhy mezi ještě holými korunami s prvními lísky drobné zeleně. Za branou přišlo z neznámých důvodů několik chodců. Zamženou modří ujíždějí vlaky k Londýnu, holuby usedají v teplém slunečním světle. Takže vidíte dvě úplně odlišné básně i vlastně v tom, jakým způsobem je Blatný stavěl. Jedna je taková jako melodická, a je to krásný sonet, ta první báseň Jendovi a Hele Šmardovým a vedle toho vlastně báseň, která popisuje tu jeho britskou současnost. Takže proto, že vlastně i v té sbírce jsou dvě tyhle ty polohy a oni se mnohdy prolínají i v rámci jedné básně, tak jsem si dovolila vlastně udělat něco podobného v konceptu té výstavy a postavit vedle sebe díla, která by možná jiný kurátor vedle sebe nedal. Prostě například dílo Vladimíra Turnera, jeho performance z minulého roku a vedle toho například kruhy a Anežky Kovalové, které tady vidíte na tomhletom slajdu. Zase naspátek. Tak a ještě když jsem mluvila o té drobnokresbě té krajiny, která byla i české krajině nějakým způsobem vlastní, tak zase jeden úryvek z Melancholických procházek, kde podle mého se úplně krásně demonstruje ta jakoby obyčejná krásná krajina, kterou jsme také měli, než jsme si rozorali ty remízky a než v rámci kolektivizace jsme scelili různá pole do obřích lánů a meliorovali potoky a tak dále. A tak ten zní. Kdybys tu se mnou šel, viděl bys, co mám rád. Kostelík, strouha, most, krajina obyčejná, všední a překrásná, jak šedí vrabci z hejna, řeka, stín kaštanu, hojivá vůně, chlad. A tak tady se podle mého názoru teda krásně zhmotňuje právě ta představa té krajiny, která ale samozřejmě se týká krajiny roku 1940 nebo kolem roku 1940 a samozřejmě někde bychom takovouhle krajinu v Čechách ještě našli, ale mnohde ta krajina skutečně už bere za své. A právě proto, že teda Blatný v těch svých sbírkách
takovýmhle způsobem pracuje s krajinou a s motivy, s krajinými motivy, tak jsem si říkala, že je dobré vlastně si v roce, v kterém by Blatný slavil 100 let od svého narození, to znamená v prosinci 2019, si klást ty otázky, jakým způsobem se krajina změnila, jakým způsobem tu krajinu a jakou krajinu vlastně vnímal Blatný a jakou krajinu dneska vnímáme my, ať se to týká tady krajiny městské nebo přírody, prostě nějakým způsobem vlastně tyhle ty věci zvážit, dávat je vedle sebe, nějak prostě o nich přemýšlet. Takže tohle byly otázky, které jsem si kladla i já v souvislosti s brněnskou výstavou Stará bydliště. Tady je pohled už do instalace výstavy nebo expozice v Domě pánů z Kunštátu, je to ta hlavní místnost, ale já jsem ještě tady chtěla rekapitulovat vlastně ta hlavní témata, která se v té výstavě tady objevovala, byly to tedy, nebo jsou to proměny krajiny a proměny vztahu ke krajině, zároveň vlastně reflexe tohoto tématu v současném umění, ale napříč generacemi, a zároveň teda ta reflexe o krajiny v básních Ivana Blatného, především v těch sbírkách Stará bydliště a melancholické procházky. Proto vlastně i části těch básní byly součástí výstavy nebo expozice. Jinak já si tady dovolím ještě trošku víc zabřednout do té literatury nebo více do ní ponořit. Vlastně ta výstava, bylo na ní uveřejněno několik různých recenzí, reakcí. Ty reakce se tak zvláštně jako rozcházely od velice pozitivních k velice negativním, takže to tak zvláštně jako polarizovalo tu diváckou obec. A vlastně v jedné té reakci nebo recenzi zazníval argument, že je jako problematické vlastně to spojení Blatného právě s vizuálním uměním. Ale když by člověk doopravdy se tomu jako věnoval intenzivněji, tak vlastně Blatný byl doopravdy velmi navázán na výtvarné umění a mnoho těch věcí najdeme právě i v melancholických procházkách. On vlastně ještě předtím, než pod vlivem Jindřicha Chalupeckého vlastně a pod vlivem skupiny 42 změnil tu svoji poetiku, tak především v básnických sbírkách Paní Jitřenka a Melancholické procházky se vlastně objevují sekvence nebo části těch básní, které svědčí o tom, že on byl velikým obdivovatelem a znalcem především teda impresionistické malby, ale zároveň i potom vlastně vlivem skupiny 42 on v těch básních nějakým způsobem reflektoval nebo nějakým způsobem souzněl s výtvarnou tvorbou lidí, jako byl Kamil Hoták nebo právě Hudeček, František Gross. Vlastně i v tom předcházejícím úryvku, který jsem tady četla v té básni, která byla věnována Šmardovým, tak tam se vlastně objevoval právě ten odkaz na Hudečka. Takže to, že nějakým způsobem Blatný je navázaný na vizuální výtvarné umění, v těch básních prostě najdeme. Já tady zmiňuji v tom slajdu, že například ve studii Jana Mariuse Tomeše v knize Ivan Blatný verše 1933 až 1955, tak Jan Marius Tomeš vlastně tam tuto věc přímo jakoby demonstruje. A jsou to například ty úryvky, které tady vidíte pod tou fotografií pohledu do Domu pánů z Kunštátu. A tak to jsou například části, kde se vlastně krásně zrcadlí ten vliv impresionistické malby. Tak a já se teďka konečně dostanu už od poezie a od environmentalismu nebo od environmentální problematiky k těm vystaveným dílům. Takže teď bude následovat ta sekce, která trošku bude tak jako suplovat tu komentovanou prohlídku. Jedna z vystavujících byla teda Michaela Telenová, kterou asi v rámci kontextu tady Foodstreamu a Fakulty umění a designu nemusím představovat. Michaela Telenová, fotografka, umělkyně, je vlastně dlouhodobě spjata s regionem severních Čech a bývalých Sudet a pro její tvorbu je skutečně zásadní to napětí mezi krajinou romantickou a postindustriální.
A já jsem pro tu výstavu vlastně vybrala dvě díla, jednak tyto fotografie krajinky z roku 2006-2007, což je vlastně cyklus digitálních fotografií, které jednak pracují vlastně s pohledy na industriální předměstí, tady zrovna v tomto případě třeba Ústí nad Labem, kde vidíte, jakým způsobem vlastně ta krajina najednou se proměňuje, jak se nám jakoby vytrácí ta drobnokresba a je nahrazená vlastně těmi infrastrukturami v podobě silnic, dálnic, nějakých parovodů. A zároveň vlastně ta technologie, kterou tady Michaela Talenová využila, to znamená digitální fotografie, a samozřejmě adekvátní těm letům 2006-2007, tak vlastně do jisté míry pracuje i s nějakým jako rozostřením toho snímku, a který ale zároveň sebou může přinášet nějaké, dejme tomu, až malířské kvality toho díla. A takže to je jedna věc, kterou jsem od Michaely Talenové vybrala, a potom video Bílý šum za krásný les. Snad se k němu doklikám. Tak, Bílý šum pro krásný les je vlastně statický záběr, uvidíte to za chviličku, kde jediné, co vlastně slyšíte, je šum, který vydávají auta, která projíždějí po dálnici D8, což jsou ty dálniční pylony, které vidíte vlastně tamhle vzadu na tom snímku. A já jsem zase, když jsem vybírala vlastně toto dílo od Michaely Talenové, tak to bylo nejenom proto, že se vlastně do jisté míry týká té lokality, ke které se vztahuje, nebo do které by mířilo i ono zmiňované trackcentrum, ale také proto, že vlastně to dílo rezonuje zase s konkrétními motivy v Blatného poezii. V Blatného poezii se velice často objevují konkrétní motivy, jako je například teda v tomto případě zvuk vlaku, odjíždějícího vlaku, rachocení vlaku nebo houkání vlaku, který samozřejmě je to jenom nějaký určitý časový interval, který se v té básni jako objeví a zase zmizí. A je to jeden z velice silných motivů, který nacházíme nejen v těch melancholických procházkách, ale potom i v dalších básnických sbírkách i pana Blatného. A on má vlastně takovýhle motivů víc, že jsou to takové jako vracející se motivy. A takže zrovna tady prostě ten vlastně jako civilizační motiv toho jedoucího, dunícího, znějícího vlaku vlastně krásně souvisí s tím, co Michaela Talenová vlastně tady zobrazila v tom videu Bílý šum pro krásný les, kde ale už to není jenom to jako ten přicházející a odcházející zvuk, ale je to vlastně jakoby permanentní zvuk, permanentní šum. Je to právě ten bílý šum, tedy termín z oblasti akustiky, s kterým Michaela pracuje. Tak já se pokusím to video pustit.
Tak doufáme, že jste po krátkém výpadku zaslechli ten bílý šum ve videu Michaely Telenové, protože jsme tady chviličku měli nějaký technický problém. Tady už zase vidíte pohled do expozice v Domě pánů z Kunštátu na fotografii teda Michaely Telenové a vedle ní je velice krásný cyklus význačné umělkyně Zorky Sáklové, který se jmenuje Pavlov. Je to teda cyklus akrylů na plátně, který optimálně má být vlastně instalován v těchto dvou řadách po třech dílech. A cyklus Pavlov, vlastně vy možná znáte Zorku Ságlovou, já ještě teda se vrátím, možná znáte Zorku Ságlovou především jako autorku vlastně význačných akcí v krajině, jako bylo kladení plen u Sudoměře, nebo Pocta Fafejtovi, Pocta Gustavu Obermanovi, které vlastně známe z těch jako krásných fotografií jejího manžela, pana Ságla. Nebo ji znáte jako autorku toho význačného vlastně environmentu v galerii Václava Špály Seno Sláma. Díky němuž vlastně ona si potom vysloužila to, že vlastně vůbec nemohla fungovat v rámci tehdejšího výtvarného provozu. Ale možná už ji méně znáte jako vlastně výtečnou malířku, která částečně i sochařku, která vlastně zpracovávala dlouhodobě ve své tvorbě vlastně textilní techniky. Ona prošla textilním ateliérem Antonína Kybala na pražské Umprum a vlastně ve svých až jako konstruktivistických dílech pracovala vlastně s atlasovou vazbou, s charakterem atlasové vazby. A to se potom vlastně promítlo i do jejich tapisérií, kde vlastně dominoval ten motiv králíka nebo námět králíka, s kterým ona dlouhodobě pracovala. A v pozdější době potom zpracovávala vlastně kulturní náměty, přivlastňovala si různé kulturní náměty, které čerpala, dejme tomu, z různých archeologických knih nebo historických knih. A právě cyklus Pavlov je jedním z děl, které bychom mohli zařadit tady vlastně do té linie děl Zorky Ságlové, kde nějakým způsobem recykluje nebo si i přivlastňuje, vlastně apropriuje nějaká zobrazení, která už delší dobu fungovala v rámci dějin umění nebo v rámci jiných vědeckých disciplín. A tady vlastně na tom cyklu Pavlov my jakoby přesně nevíme, co na něm je, ale jedno z pravděpodobných vysvětlení je, že se na něm, že vlastně na těch malbách jsou části zobrazení, které vám ukážu za chvíli, až se k němu doklikám na zpátek. A že vlastně jsou to části zobrazení nebo části rytin na mamutím klu, které zobrazují jakousi mapu Pavlova na jižní Moravě. Pavlov je význačné archeologické naleziště, kam se vlastně i archeologové potom přesunuli z Dolních Věstonic. A vidíte, že to stáří toho klu je jako neuvěřitelné a vlastně má to být jedno z nejstarších zobrazení krajiny vůbec. Zorka Ságlová vlastně pracovala s těmito nalezenými zobrazeními, ke kterým tady pravděpodobně odkazuje i tím samotným názvem, ale v některých dílech vlastně se jako ani nedopátráme k tomu, vlastně co za konkrétní zobrazení to je. A každopádně v tom jejím pojetí, když kliknu na zpátek, vidíte, že ty drobné linie, které na těch malbách, na těch akrylech vidíme, a nám skutečně mohou připomínat nějakou krajinu, nějaké vrstevnice krajiny, prostě nějaký základní charakter členění krajiny. A ten Pavlov prostě byl jedním z těch našich starých bydlišť. A vlastně mě tady na tom díle fascinovalo především to, že jsem si říkala, jako jakou krajinu my odkážeme těm našim dětem nebo těm dalším a dalším generacím. Prostě jestli i my budeme schopni vlastně nechat po sobě něco takovýmhle způsobem jako zajímavého, nebo prostě to bude jenom jako pustá a neobydlená krajina. Teď to teda znělo trochu pateticky, ale to vlastně vůbec nevadí. Takže tady ještě jednou ukázka toho krásného mamutího klu a díla Zorky Ságlové. A jinak shodou okolností dneska na Artalku vyšel velice zajímavý text od paní Bartlové, kde právě
odkazuje vlastně k dějinám umění, k tomu, k čemu nám umění v dnešní době vůbec je, a zrovna se tam objevuje i tato reprodukce. Takže určitě všem doporučuji k prostudování. Tak, dalšími díly, která se objevila na té výstavě, nebo která jsem začlenila do té výstavy, je teda cyklus děl, které byly představeny na výstavě krajiny logistiky v Pražské galerii Viper, co už jsem zmiňovala vlastně na jaře loňského roku. A tato díla se vlastně vztahují k výzkumu, který dlouhodobě dělají čtyři architekti, Kateřina Frejlachová, Miroslav Pazdera, Tadeáš Ří a Martin Špičák. A oni se věnují logistice nejenom vlastně z toho architektonického hlediska, ale částečně i z toho sociálního hlediska. Vlastně jakým způsobem to jako mění nejenom tu krajinu, ale zároveň vlastně i ty vazby, vztahy v tom konkrétním místě. V rámci té výstavy byla teda prezentovaná tato velkoformátová fotografie, což je vlastně reklamní fotografie firmy CTP, to znamená jednoho z těch logistických řetězců, kde teda, kdybychom ji viděli čelně, ale ono je to vidět i tady, tak uvidíte, že je to vlastně ta jako romantická, velice příjemná česká krajina, taková jako malebná, do které je v popředí teda zasazen ten obří logistický areál. A samozřejmě to působí do jisté míry velice jako pozitivně, ale samozřejmě na druhé straně to působí úplně strašně. Zároveň teda na té výstavě byl prezentován ten model, který vidíte na tom druhém snímku. Je to model Evropy, kde jsou vlastně ty jednotlivé destinace, které jsou propojeny, jednotlivá města, jednotlivé jako ty logistické uzle, které jsou potom prostě spolu vzájemně propojeny prostřednictvím silnic, cest a tak dále. A v rámci výstavy bylo prezentováno i video krajiny logistiky, které se teda teďka pokusím pustit, aspoň jeho část. Ono má asi čtvrt hodiny, tak to si celé pouštět nebudem. O těch skladech, jo. Vadilo by vám, kdybychom si to nahráli? Nevadilo. Já tady mám trvalý bydliště, ale nejsem tady pořád. Mm-hmm. Jo, jako protože jsem pracovně někde jinde s manželkou, takže... A co já v tom vidím za problémy? Změna hydrologických podmínek. Protože dřív tady z toho pole za náma tekla voda tudy. Mm. A teďko, jak tam postavili ty tři haly, tak z nich je veškerá voda odvedená do druhého potoka, na druhou stranu. A navíc je tam přikrytých pár hektarů země, kde se nic nesákne. Takže já mám strach, jak tady na tom budeme za chvíli se spodníma vodama. Ty haly jsou tady, já nevím, dva roky, tři roky, jeden rok, jo, tak to ještě není až tak moc poznat možná. Ale a navíc letošek byl, nebo loňský rok byl hodně suchý, že jo, takže to člověk neví, jestli to přičítat suchu nebo halám, že jo. No, ale jako tohle to je podle mě špatně, jako jo, to, že se voda, která spadne na ty střechy a na ty parkoviště, odvede někam jinam, nevsákne se, to se musí nikde projevit. Ještě dřív, než začali stavět tady ty haly, tak postavili naproti sluneční elektrárnu. Střechy těch hal mají větší plochu než ta sluneční elektrárna. Proč na nich nejsou články? Oni to šikovně začali postavět tak, že nejdřív postavili ty blízko, jo? A ty další už pak nejsou vidět, jako z vesnice. Takže třeba tady soused si stěžuje na to, že on si stěžoval na to, že přišli o tmu v noci, protože jim tam svítí to osvětlení okolo. A hlučnost narostla, protože tam běží nějaká vzduchotechnika a nevím, co ještě dalšího, ty výdechy a to všechno bylo slyšet. Takže potom tam postavili, tady kolem toho prvního postavili asi 6-metrovou zeď, no, a že to za ní částečně schovali, ale ne úplně, že jo. No. To, že tady v noci není černý nebe, to je jasný. Že? Užitek z toho obec má samozřejmě, protože v těch smlouvách, které obec s nima nějak uzavírala, je, že oni musí něco provést pro obec a tak dále.
Takže takovýhle věci tady jaksi z toho obec získala, jo. Rozhodně by se tady nepostavily ty chodníky a nerekultivovala náves a tak dále, že jo. Jo, udělali tady kanalizaci, udělala se tady kvůli tomu, se udělala čistička, jo. Takže tyhle věci jako jsou přínosné pro tu obec, no. Ale všechno něco za něco, no, vždycky. Mm. Neznám nikoho, kdo by pracoval v halách. To neznám. Já jsem tady tak nějak 6 let. Někdo mi to řekl, tam kořitý fando. To se za práci, to se přes nějakou agenturu, no, jo. Bylo to přes agenturu. Nemohli, že to je právě tady naproti. Ne, jsem byl opolecí. Když já jsem už kmenovej, no. Tak jsem musel vypadnout, ne? Protože agentury mají agentury. A když je někdo kmenovej, tak musí jít pryč. Tak jsem přišel sem a já jsem byl... Tak doufáme, že tentokrát byl zvuk slyšet na videu a krajiny logistiky, jinak čtveřice architektů v současné době vydala knihu Ocelová města, architektura logistiky ve střední východní Evropě, určitě vřele doporučuji, protože je to konečně taková jako ucelená monografie, která se vlastně věnuje velice širokému spektru těch problémů, které jsou spojeny s logistikou a s architekturou vlastně tady toho logistického celku. A zároveň teda vydali i vlastně první číslo časopisu Era 21 v roce 2020, které je taky věnováno vlastně tomuhle tomu problému, to znamená logistice a jak logistika mění vlastně krajinu a nejenom krajinu. V rámci výstavy teďka vlastně v polovině března právě měl být jako komponovaný večer s architekty, kteří stojí za tím letním projektem, a mělo to být teda jako doprovodný program výstavy a bohužel už se to neuskutečnilo. Já pevně doufám, že se tak ještě stane, protože to téma je velice zajímavé a jako strašně, strašně aktuální. Nám to technika povolí, tak poskočíme dále. Tak jo. A další vystavující je Marie Blabolilová. Vidíte, že Marie Blabolilová je ročník 1948, takže zase oproti architektům, kterými dneska kolem 30, tak se dostáváme vlastně k úplně jinému generačnímu spektru. Já jsem pro výstavu Stará bydliště od Marie Blabolilové vybrala vlastně tuhletu pětici obrazů, které se nějakým způsobem vztahují k zahradám. A zahrada a zahrady jsou vůbec jako jedno z velkých témat Marie Blabolilové. Objevují se vlastně už na počátku její tvorby v 70. letech, kdy to bylo téma, které vlastně tehdy zpracovávala graficky, ale to téma se nějakým způsobem dál kontinuálně tu její tvorbou prolíná. A Marie Blabolilová je zajímavá v tom, že vlastně pro malbu využívá takových jako dopředu daných struktur. A těmi strukturami je buď dezen linolea, anebo struktura malířských válečků, nejrůznějších malířských válečků od secesních až po válečky, já nevím, ze 70. let. Takže právě třeba pro tyto malby, pro ty divizny využila právě strukturu válečků, které tam můžete i vidět. A mě na tom vlastně fascinovalo to, že ta zahrada, kterou Marie Blabolilová stvárňuje, nebo kterou my tam vidíme, tak je to taková ta divoká zahrada. Není to žádná zahrada, kde každý den přijede sekačka, která vyluxuje veškerou havěť, která tam v té trávě je. Ale je to prostě divoká zahrada, která se trochu dělá, co chce. A myslím si, že jednak teda téma zahrad je zase velké téma, které rezonuje, nebo je to ten motiv, který rezonuje i v poezii Ivana Blatného, ale zároveň je to vlastně jedno z témat, kde se zrcadlí nějakým způsobem ten náš přístup k přírodě a vztah k přírodě, protože skutečně to, že někteří lidé si nahrazují trávu umělým zeleným kobercem, je podle mého v současné situaci jako hodně alarmující. Tak, klik, klik. Tak já
já jdu zpátky. A tady ještě jeden pohled na instalaci děl Marie Blabolilové. Zase je tam úryvek básně z Melancholických procházek, kde právě máte ten motiv té zahrady zhmotněný. Tak tentokrát to zrovna třeba číst nebudu, nechám to na vás, abyste si to přečetli vy sami. Jinak samozřejmě zahrada je takový jako svět sám pro sebe, to vlastně je takový svět sám pro sebe prostě. Ohraničený plotem nebo také ne. Další díla, která ve výstavě byla, jsou díla Dagmar Schubertové, která vidíme teď a uvidíme i za chvíli, ale zároveň tam na té stěně vidíte parapet od Martina Zeta, což je opravdu takový jako ready-made. Je to parapet, který prostě Martin odmontoval z ateliéru, venkovní parapet. A protože byl tak krásně pokroucený, tak si ho nechal pro nějaké možné další použití. Takže je to vlastně skutečně to, co kdysi ta věc byla, co kdysi představovala. A mě na tom vlastně zaujalo to, že jednak ten parapet, jak je jakoby poničený, tak samozřejmě se i vztahuje zase k tomu, co nacházíme u toho Blatného, nějakou jako nostalgii po minulém, takový jako smutek přítomný v těch básních, což je vlastně i takové jako prolínající se téma pro celou tu výstavu. Touha po něčem, co už není, nebo co už prostě možná nebude. A zároveň vlastně ten parapet funguje i jako taková linie nějaké krajiny, zároveň je tam to, že parapet na okně je vlastně spojením toho vnitřního a vnějšího prostoru. Takže vlastně všechny tyhle ty věci rezonují v tamhletom jednoduchém díle Martina Zeta. Jinak je potřeba ještě připomenout, že kromě tohoto díla v současné době je opět teda zavřená výstava v té hlavní budově Domu umění města Brna a tam má teda Martin Zet velkou výstavu, která je věnovaná jeho otci Miloši Zetovi, takže Martin Zet je v současné době v Brně přítomen na více místech a poměrně intenzivně. Tady vidíte teda ještě dvě díla od Dáši Schubertové, Roši a Montana je dílo, které autorka udělala vlastně po té, co se vrátila z rumunských hor Roši a Montana, které byly také vlastně nominovány na zápis do UNESCO, ale získalo to české Krušnohoří. A Dáše vlastně vyprávěla, že ta lokalita je vlastně natolik destruovaná tím, že se tam těží nějaké drahé kovy a jak se to vyplavuje různými chemikáliemi, tak vlastně tyhle ty věci jako zaplavují údolí v těch horách, že skutečně jako to je environmentální katastrofa. A ta lokalita a té lokalitě by skutečně prospělo, kdyby právě třeba měla tu značku UNESCO a možná by jí to někam posunulo. A jestli si dobře pamatuju, tak Dáša Schubertová vyprávěla, že i ta lokalita vlastně ten zápis do UNESCO dostala, ale bylo to vlastně následně odmítnuto rumunskou vládou právě proto, že by se tam nemohly tyhle ty industriální záměry realizovat, pokud by ta lokalita byla v UNESCO. Takže Roši a Montana je tenhle kruhový objekt, kde vidíme ty nejrůznější barvy, jak tam prostě tečou a splývají a tak podobně. A tamhle v rohu teda vůně starého stromu, jedna z těch instalací nebo realizací Dáši Schubertové, které uvidíme i dále. Tak se naspátek. A tady ještě k Martinu Zetovi, tady vidíte ten parapet ještě jednou v takové jako jednoduché skice a rozložený na zemi. Zase teda kromě těch věcí, co jsem tady už říkala, té interpretace, že parapet je ten přechod mezi tím vnějším vnitřním světem a krajinou, tak zároveň zase motiv řinčících Říms a parapetů je jeden právě z těch vracejících se motivů u Ivana Blatného, takže tady máte zase jednu ukázku, která by se vlastně krásně k tomu dílu Martina Zeta mohla vztáhnout.
A tady jsme zpátky u Dáši Šubertové, dílo Rozpad práchnivění. Dáša Šubertová, což jsem neřekla, ale bylo to vlastně vidět v jednom z těch úplně prvních slajdů, se zaměřuje ve své tvorbě nejen umělecké, ale vlastně i kurátorské na reflexy průmyslové krajiny. Především je to teda vztaženo k té důlní krajině středních, ale i severních Čech. Vedle toho se věnuje například fenoménu nové divočiny, což je také vlastně velice zajímavé téma. Jsou to ty opuštěné areály, nejrůznější prostě opuštěná předměstí nebo dříve zabydlená místa, v nich se vlastně opět nějakým způsobem projevuje ta síla přírody, se tam objevují nějaké, dejme tomu, invazivní druhy rostlin, které si to jako obydlí podle svého. A vlastně tenhle ten proces nacházíme i v těchto těch jejich nejaktuálnějších věcech, které teda byly v Brně prezentovány, kde Dagmar vlastně pracuje s nalezeným kovovým materiálem. Často ty materiály pocházejí z různých poldovek nebo zase z různých industriálních míst. A přetváří vlastně ten materiál v nějaké jako organické, velice často i poetické celky, tady v tomhletom případě stromy, které se nějakým způsobem zase jako rozpadají, takže zase tam ten motiv té nostalgie je vlastně přítomný. Tak. Posun slajdů je zábava. Tak. Tady je ještě jedno dílo od Dagmar Šubertové, Sklad krajiny, což už je teda starší věc z roku 2012. Jsou to prostě sádrové kopce, které můžete takhle na sebe naskládat, skutečně jak v nějakém skladu nějaký materiál. A zase to, myslím, velice pěkně jako souzní s tématem té výstavy. Prostě jako můžeme si klást otázky, jestli jde krajinu skladovat, a je to vlastně takový trochu oxymoron k těm skladům v krajině. A tady vidíte Dášu Šubertovou ještě jednou, opřenou teda její dílo, ne Dášu, ale její dílo tamhle o Okenici, a zároveň teda video Jana Ambrůze, které teda na výstavě bylo v této formě, my se ho za chviličku pustíme. Jan Ambrůz je vlastně spjat s vesnicí Šarovy, která je někde vlastně na pomezí mezi Zlínem a Uherským Hradištěm. Je to jeho rodná vesnice, kde vlastně hospodaří, snaží se nějakým způsobem obnovovat krajinu, obnovovat staré polní cesty, vysazovat stromy a tímhletím způsobem tam působit, vlastně snažit se i o nějaký jako návrat lidí do krajiny, aby se lidé v krajině potkávali. Jana Ambrůze možná známe především jako vedoucího ateliéru sochařství na brněnské FAVu, ateliér sochařství 2, ale zároveň i jako autora vlastně poměrně monumentálních realizací v krajině, vlastně takových jako až landartových realizací nebo sochařských realizací v krajině. A Jan Ambrůz vlastně v současné době vedle těch aktivit, kterým se věnuje na té vesnici, tak točí taková jako krátká videa, kde do jisté míry rezignuje vlastně na kvalitu toho záznamu nebo na nějakou jako uměleckou kvalitu. Ale ta videa jsou vlastně velice jako poutavá, prostě těch jejich mnoho. A na mnohých je prostě třeba jenom, nebo mají ten charakter, že třeba pan Ambrůz zachytí jenom to, jak slepice mrkne jedním okem, nebo jak se z lesa vynoří jeleni a zase do něj zaplujou, nebo jak datel klove na stromě. Takže jsou to doopravdy takové jako krátké momenty setkání, která mohou vypadat jako náhodně, ale oni vlastně náhodná, nebo ta setkání náhodná nejsou, protože vlastně pan Ambrůz ví, kde ta setkání jako najít, kam za nimi jít. A to video, které připravil pro výstavu Stará bydliště, je malinko jiné. Je to poměrně dlouhé, asi půlhodinové video, kde vlastně snímá v různých časových obdobích nebo jako na takovém delším časovém půdorysu dům nebo usedlost, dejme tomu spíš usedlost souseda, proto se to jmenuje Bendovo. A vy tam vlastně můžete sledovat to, jak se tam pohybují ta jednotlivá
zvířata, vlastně jak ten statek sám jakoby žije, a zase to není ta jako upravená usedlost, ale taková ta usedlost, kde prostě je všechno, co na ní má být, a zvířata tam prostě fungují podle svého. To video, vlastně ten záběr, který takhle jako promítnutý na zeď, tak může vlastně nám připomenout až nějaké jako vlámské žánrové malířství, právě protože je tam spousta takových jako drobných detailů. Tak já se pokusím to video pustit. Tak, já doufám, že ještě jste úplně neusnuli, ale pojedeme dál. Tady to je krajinná situace od Diany Winklerové, taková jako velice pěkná, malebná pozemní instalace z nejrůznějších materiálů. Diana Winklerová je známá vlastně tím, že se věnuje reflexi ekologické problematiky a vztahu ke krajině, k přírodě. Hodně často se to v těch jejich dílech odráží tím, že se snaží být vlastně jako velmi ekologická v tom zpracovávání nebo práci s materiálem, takže využívá vlastně nejrůznější odpadové materiály. I tohle jsou vlastně všechno věci, které měla doma, a vytvořila z nich teda takovouhle jako podzimní krajinu, která prostě v různých jako drobných detailech byla doopravdy jako nesmírně poutavá. Diana Winklerová potom ještě byla na výstavě zastoupená květákem, absolutním karfiolem, který vidíte už tady v průhledu, a tady už ho vidíte zblízka. Karfiol, absolutní květák, zase je to starší věc, ale je to nesmírně poutavá, zábavná věc, kterou vlastně jsem vybírala zase, protože jednak je tam ta krásná vazba na nějaký jako mrak, protože prostě ten květák jako je zavěšen a tak jako levituje v prostoru. A zároveň právě karfiol je zase jeden z motivů, které se u Blatného pravidelně vrací, a je to vlastně metafora oblaku, metafora oblohy. Takže tady jsem vám zase dala nějaké výňatky jak z melancholických procházek, tak přímo vlastně na té fotce vidíte úryvek, který je teda tentokrát ze starých bydlišť. Tak já si to tentokrát dovolím přečíst. Někdy jsem okouzlen vytáhl z domu paty, svítání chroustalo svůj modrý karfiol.
Karfeol oblohy, křehký a bělozlatý, jejíž stezkem zakalil dým útlý jako stvol. Takže krásná metafora Karfeol oblohy, tady teda v melancholických procházkách, a nevím, jestli vidíte, co je na té stěně vyplotrováno, tam je teda Karfeol zůstal stát na střeše bungalovu, vrací se vlaštovka, sleduješ její let. A první pupeny jsou vytepány z kovu, budeme vozit hnůj, znám to už nazpaměť. Tak opět zase je tam ten Karfiol vlastně jako metafora oblaku, metafora oblohy, a tentokrát jsou to teda stará bydliště. Takže i tady vidíte, jak vlastně krásně ten motiv putuje z těch melancholických procházek, které jsou teda rok 1941, do básnické sbírky, která pochází z roku 79. Tak se pokusím zase překliknout dál. A tohle to už je ústecký malíř Jiří Kubový, který byl zastoupen vlastně 4 díly. A tady vidíte jenom 3 díla. A Jiří Kubový je právě jeden z těch autorů, který reflektuje krajinu vlastně jako nějakou vnitřnilou záležitost. Krajina je v jeho díle přítomná kontinuálně už od 70. let. Je to jedno z těch jako jeho hlavních témat, kde zase se soustředí na ty význačné motivy, elementy, živly, které vlastně můžou mít až platnost nějakého symbolu. Často je tady komponuje i do nějakých jako poetických spojení. Takže tady je to teda podzimní obraz a déšť, ten teda moc nevidíte, a dům, ale uvidíte to ještě částečně na dalším slajdu. Jsou to prostě takovéhle drátěné obrazy, možná by se někomu chtělo říct objekty, ale pro Jiřího Kubového jsou to vždycky obrazy. Tak a ještě teda to 4. dílo, které na výstavě bylo a které pro Jiřího Kubového, nebo ten motiv je pro něho poměrně také důležitý a zpracovával ho v různých obměnách a variantách. A je teda ten letící pták, nebo motiv letícího ptáka, který nějakým způsobem vzdoruje zemské tíži, což tady vidíme vlastně, je to demonstrováno prostřednictvím těch zavěšených kamenů. A zase to je motiv, který se prostě objevuje, prolíná poezí Ivana Blatného. Takže tady máte zase jednu ukázku z poezie Ivana Blatného, tentokrát z melancholických procházek. A ten motiv prostě se tam kontinuálně prolíná. Tak, tady to už je severočeský básník Radek Fridrich, který žije v Děčíně a který také dlouho působil a teď znova působí na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Je to cyklus koláží Měsíční krajino z roku 2006. Radek Fridrich, ač je to vlastně výtvarný autodidakt, tak já jsem ho na tu výstavu zařadila jednak proto, že jsem si říkala, že když ta výstava propojuje výtvarné umění, poezii a nějakým způsobem teda vztah ke krajině, tak on je proto teda jedním z takových jako zajímavých příkladů, Radek Fridrich, protože prostě je to básník a krajinu ve své tvorbě také reflektuje. A to i vlastně v tomhletom cyklu, kde vlastně využívá rozstříhané mapy měsíce a přes tu mapu měsíce kreslí taková jako alchemistická znamení. A něco jsou skutečná znamení, takzvaná vlašská znamení, která najdete v krajině, vlastně tady v severočeské krajině, od Kytlice přes vlastně Děčínský Sněžník a dále. A jsou to značky, kterými alchymista vlašský Daniel označoval vlastně v krajině kutiště. To znamená místa, kde je možné něco kutat. A Radek Fridrich vlastně na to vytvořil dál prostě tohleto téma varioval. To znamená, že některé ty značky jsou skutečně ta vlašská znamení, ale něco jsou vlastně potom jako další varianty Radka Fridricha na tohleto téma. A zároveň teda Radek Fridrich tohle téma zpracovává, nebo s ním pracuje ve své sbírce Croa Croa, za kterou v roce 2012 získal Magnesii literu.
za tuto básnickou sbírku. Takže pro mě tahle věc byla zajímavá nejenom proto, že teda najdeme ještě dnes v terénu nějaká vlašská znamení a můžete jet studovat, tuším, do Drážďanského archivu, kde jsou takzvané vlašské knihy a tam ta znamení jsou zapsána. Ale zároveň i vlastně tady, zrovna v této variantě, to, že tam Radek Fridrich použil mapu měsíce, vlastně vnímám jako takovou snahu nějakým způsobem si podmaňovat, nebo je možný to číst, jakože když si chcem podmanit nějakou krajinu, tak vlastně první, co musíme udělat, je nějakým způsobem ji prozkoumat, zmapovat, zanesí do map, nějakým způsobem si ji označit. A vlastně jako takový první krok k tomu, abychom si tu krajinu mohli podmanit. Takže to je Radek Fridrich, tady teda ty snímky jsem zase focený mobilem, jak se omlouvám, že to nevypadá úplně moc pěkně. Tak tohle to už je dílo Lukáše Kováčika, Pohlednice. Což byla teda série takových jako drobných formátů, kde digitálních tisků, koláží vlastně digitálních, ve které Lukáš Kováčik nějakým způsobem demonstruje ten svůj vztah ke krajině a zase vlastně kombinuje tu krajinu reálnou a krajinu vnitřní a zároveň je tam ta fascinace geologií, nějakých jako litosférických desek, minerálů, toho, jako co je někde pod povrchem, co se skrývá někde pod povrchem. A zároveň tím, že využívá, vlastně odkazuje k tomu formátu pohlednice, nějakého jako paměťového média, tak vlastně zároveň nám v té koláži spojuje jakoby minulost, přítomnost, budoucnost a komponuje vlastně do jednoho celku. A i tím, že používá ten formát té pohlednice, tak nějakým způsobem vlastně hovoří i o tom, jakým způsobem my využíváme vlastně krajinných námětů jako nějakých jako komerčních nástrojů, protože to je vlastně také téma samo o sobě a velice, velice zajímavé. Tady vidíte, já jsem tady jen slide přeskočila, to vůbec nevadí, tady vlastně vidíte tu instalaci Lukáše Kováčika vedle vlastně toho průhledu do té zadní místnosti vlevo. Tam teda jsou vystaveny právě ty pohlednice, skutečně to byly takovéhle malinké formáty instalovány tak, jak kdybyste si šli do obchodu vybrat nějakou hezkou pohlednici. Tady je jenom pohled vlastně do té instalace, zase je tam úryvek básně Ivana Blatného, který si můžete přečíst a já se mezi tím pokusím prokliknout dál. Tak, tohle to už je Aneška Kovalová. Aneška Kovalová, já jsem pro tu brněnskou výstavu vybrala cyklus Kruhy, kterému ona se věnuje dlouhodobě. Jsou to většinou uhle na papíře, v některých případech je to i tempera na balícím papíře. Jsou to takovéhle jako různorodé formáty, kde ona vlastně variuje jednu myšlenku, jeden motiv a to je motiv kruhu. Mě na tom vlastně fascinovalo to, ona vychází vlastně z konkrétního kruhu, který se vytvořil prostě na zemi po spalování listí. A Aneška Kovalová vlastně sledovala tenhle ten kruh jako dlouhodobě, když na to napadne sníh, jak se to promění, jak to vypadá prostě v různých ročních obdobích. Ale zároveň vlastně ten kruh může fungovat jako nějaký univerzální symbol, který v té přírodě prostě nalezneme zase prostě v podobě nějakého plodu nebo rybníka nebo slunce. Prostě ten kruh je skutečně jako univerzální symbol a ona tady vlastně variuje jednu myšlenku a prostřednictvím těch variací dochází vlastně k nějaké jako univerzálnosti té myšlenky. A tady uvidíte ještě dva kruhy víc blízká. Tak, tady máte, oni jsou takové jako vlastně docela magické, ty kruhy.
A já jsem tady ještě pod tou umístila citaci, protože my jsme s kolegyní Anou Varteckou paní Kovalovou navštívili, kdy jsme připravovali projekt Grey Gold a ona vlastně o těchto těch kruzích mluvila. A takže ta citace se jich týká, tak já si dovolím to přečíst. Když koukám na tu zem z okna dolů, jak se proměňuje, jak se v ní odráží každé roční období jinak a každý rok jinak, co dělá ta země, když to je sníh, jak je úžasná barevnost toho tajícího sněhu a tmavé hlíny, nebo ještě pod tím zelené trávy, ta kombinace, nebo ty stopy tajícího sněhu, to vše je najednou podstatné, důležité, to je pro mě až posvátné. Je to taková abeceda, abeceda času a země. Je to po každé jiné písmo. Je to pořád plné významu a je to krásné. Tak myslím, že tato citace krásně odhaluje to vlastně, co v tom autorka Anežka Kovalová vidí. Tak a tady vlastně už jsme na konci, tady je takový krásný průhled přes ten absolutní karfiolo Diany Winklerové na videoinstalaci Vladimíra Turnera. Já jsem moc ráda, že se nám vlastně podařilo tuto videoinstalaci zrealizovat v té představě, kterou Vladimír Turner o ní měl. To znamená, že vlastně to bylo taky takové jako prostředí, takový environment, kde teda byly nejrůznější větve a i pneumatika, nějaký pařez a listí. Prostě bylo to skutečně jakoby takový black box divočiny, kde teda běží vlastně celoplošná, nebo běžela celoplošná projekce tady toho videa, které si teďka také pustíme. A Vladimír Turner to video nazval HDP, hrubý domácí produkt, čímž samozřejmě jakoby odkazuje k těm ekonomickým souvislostem, takovému tomu jako zacyklení se běhu světa v ekonomice a to, jak jako hledíme vlastně na profit a na profitování, ekonomické profitování. A vlastně, že ta příroda a krajina v tomhletom směru je až na nějaké bůh ví kolikáté koleji. Takže to je vlastně takové jakoby poselství toho videa, ale zároveň asi v tom videu je možné číst i nejrůznější jiné věci, protože ono působí až tak jako magicky, až takovým jako magickým sepětím s přírodou. A zároveň ten ohnivý kruh, který tam kolem Vladimíra Turnera vidíme, je možná i takovou jako aktuální metaforou té situace, v které jsme my dnes. Takže já bych se tímhletím rozloučila a to video si pustíme jako úplný závěr. Jestli to teda půjde. A tady ještě pohled do té instalace, kde vidíte teda jak to prostředí vypadalo. A teď už bychom... Nechce se to.
Tak já doufám, že jsem vás úplně neuspala dnešní přednášku, nebo spíš takovou komentovanou prohlídkou výstavy v Brně. Děkuju vám za pozornost a přeju vám, abyste ještě vydrželi s trpělivostí, než tady přetrpíme společně tohleto zvláštní období karantén. A těšte se na další foodstream. Mějte se hezky.